co děláš, ty blbče? No, vidíš? No, nadávali mu všichni. Magor. No, ten co měl. Magor prostě, no. To se nemá zase jedné. Ale ne, jako... Jsou subáky, ne, to neměl. Ale jako... No. Nech tady zase víc toho, ale jede. Jde si děti ten, no. Klimatizace, no, víš, jsi se pustil. Co to je fakt,